cioè fallare. Tutti i frutti, tutti i frutti. Ano? Kuka na teba. Lebo si myslí, že máš čítom, ale... Politaj ti, a tam je Aďa potom, Aďa, stojí. To je video? Ano. Slovo, my jsme ukončili. Ja, ty, Eri, druhý rytmus, ďalší, na čašku moje bude zarábané, vedím u toho švíňa. A dúfam, že do tejto školy sa v živote hrať nemá. Vidím to tu, aj keď mi všetci pomohli. Ešte bude maturita, ešte bude ústna, chlapče. Ešte ústna, no. Sa budeme tak potiť. Ano, jsem tu a já. Napísal slovenské. Co ti jeba, ty policajti vjebaný? Tam stojí jako kotí. Tam jsou, oni. A tam je Aďa. Júl 2011. Puerto, vítaj v raj. 7333 spolupráce. Musíš to očekovat, chlapče. Kupíš to, lebo tě zabijem. Opláš to táhnout.